přátelé, kamarádi, vyrážím na další výpravu. Je pátek, 12:30 a frčím za Tondou alias Tondiscard na Labe, kde jsem ho vlastně v pondělí posadil na místo. Tonda už něco zachytal, uvidíte určitě v jeho videu. No a já tam jedu za něm do neděle, třeba se povede nějaká ryba chytnout, ale uvidíme. Prostě na tomhle úseku je nonstopka, takže pruty z vody v noci nejdou, což je paráda. No a zbytek uvidíme u vody, no, jak se bude dařit, nebude se dařit, jestli něco zachytá, nezachytá. Mám tady Kubákový koule, novinku, potřebuju to vyzkoušet na Labi a třeba něco chytnem. Hájte se, sedím v autě, odjíždím směr Krám a potom tradá za Tondou na Labe. Hele, uvidíme se tam. Hele, teď jsem akorát dorazil za Tondou. Tady má káru. Tady hlavní to klebe, tady budeme chytat, zkoušet štěstí, jestli něco přijde nebo ne. No, pojďte za Tondou. Tak koukejte, koho jsem tady přistil příčinu. Jeden, druhý fishmeni. Čau, pozdrav čau, lidi čověče. Čau, čau. Čau. No a tady? No. Tady prostě dneska nachytáme ty dvacky za tenhle týden. Takže, jak říkám, dvackožer. Začnou no. Lidi, teď jsem to akorát nahodil. A čekáme na nějakou labskou příšeru. Na tomhle prutě, na tomhle, mám Kubákovou obalenou plovku na testovačku. Mám to hozený někde ve středu koryta. Na tomhle dalším prutě mám patentku Silent Hunter plus plovku Silent Hunter. Ke každému jsem dal PVA dané příchutě. No a uvidíme, jestli to pípne. Jo. Jinak, kdybyste se mě ptali, spousta lidí se vás určitě ptát bude. Mám nově namotáno. Koukejte, Kubáková obalená plovka, PVA s koulema, s kubákovejma, nadrcenejma koulema a Kubáková pasta a jdeme to tam hodit. Máme tady večer, teď jsme dojedli busty, co jsme měli na grilu, tady pruty stále mlčí, nicméně teď jsem to přebil na noc. Na jednom prutě mám Kubákovky v pastě, PVAčko v korytě, druhý prut mám, hádejte co, jasně, patentku, dvě koule s PVAčkem, tu mám hozený tamhle na druhé straně pod břehem, no a uvidíme, jestli to pípne. Každopádně, jak vám říkám, moje gesto, buď se uvidíme ráno, anebo při záběru. Dobrou noc. Pěkný ráno. A v noci párkrát to píplo, jinak se nic nedělo. Takže jsme se pěkně vyspali. Připadám si jak na dovolený tady. Odpočívám. No a půjdu to zkontrolovat, přebít. Dám tam Kubákovky a budem čekat na zázrak, no, jestli to rozjede nebo ne. Tady sobota. No a uvidíme. Hele.
Ale máme tady skoro oběd. Prostě ryba absolutně nespolupracuje. Na obou prutech mám teď kubákovky, je potřeba to vyzkoušet, ale bohužel zatím pí. Co vám mám na to říct? No, ale je to marný, je to bída, nedělá to nikde. Nic, ale vůbec na celém úseku, co máme info. No a pokud to pípne, tak se vám přihlásím. Doufám, že už prostě s rybou. No a tak má přijet žena. Tak doveze nějaký věci na grilek, budeme grilovat a čekat na jízdu. A já se vám zase ozvu, že je to mrtvý. Ano, ale zase se vám hlásím. Prostě mrtvo. Před chvilkou jsem dostal takovej záběr, nezáběr, asi od Sejna, ale je to bída, je to bída. Nic se neděje prostě, no. No nic, každopádně to půjdu přebít. Mám tady sobotu od polku. Nedá se nic dělat, no. Budem čekat v Čechách. Ale furt se opakuju dokola, ani to nepípne a začíná se pomalinku stmívat. No a držte palce, ale přibyl jsem to, na oba pruty jsem dal kubákovky a čekáme, čekáme, jestli to pípne. Bohužel, no. I takové výpravy jsou, že prostě ani píp, ale já vám točím realitu. Takže pokud tohle video bude bez ryby, nedá se svítit. Zatím je všechno otevřený. Mám před sebou večer, noc, ráno, v neděli balit, odjet z domů. Ale uvidíme. No a takhle jim to tam dávám. Dvě kubákovky, Silent, PVAčko a jde to do vody. No a takhle vypadá ta kubáková obalená plovka a ta jde celou dobu, co tady chytám, tak ji chytám jenom tady. Tady kousíček pod břehem, protože doufám, že od tam přijde pěkná ryba. Jo, takže ještě jednou. Žít. Kubáková obalená plovka. A jde sem do vody. A na večer pruty přebity. Na tomhle prutě kubáková plovečka. Tady hozená pod břehem. No, na tomhle prutě mám nahozený ten Silent Hunter dvě koule. No a budeme čekat. Ale máme tady sobotní večer. A klasika. Buď se uvidíme u záběru, anebo až ráno. Tak dobrou noc. Čau lidi. Hele, poslední noc, je tady sobota v noci. Píplo mi to, kousek od břehu, prostě jenom to, klasická kubáková koule, takže jenom ta obalená plovečka, takže pecka. A teď se pojďte podívat, co se mi povedlo. Kapr má 10,7. No a pojďme si ukázat krásný lisec. Pojďte na něho mrknout. Takovýhle krásný lisec se mi povedl na kubákovky. Jsou prostě v testovací verzi. A podívejte na toho krasavce z Labe. Z Labe, co se mi povedl. Takový krásný kapřík.
No, ale budeme ho pustit, ať ho netrápíme. Kapr 10,7 kg. Kousek od břehu a bombice. Pošleme ho zpátky domů. Tak jo, čau kámo. A pošli mámu, a nebo bábu. No a kapříka se půjde pustit. Udělá nám radost. A ať frčí zpátky domů, no. Podívejte se na toho krasavce. Krásná ryba. Děkuji kamaráde a udělej radost dalšímu. Čau. Čau. Bombě ráno. Ale už to vlastně neudělalo vůbec nic. Ani to nepíplo. Ale ryba se povedla v noci, viděli jste. No a budu to ještě předělat na chvilku. Jaká ta 12. hodina, pofrčíme domů, má být teplo. Takže budeme balit dřív o kousek. No a takhle to tady padá, je to prostě super. Tam se ukázala ryba teď. A tak, hele, hygiena, snídaně, přehodit, balení a odjezd. Ještě se vám ozvu. Hlásím, ale nic to nedělá. Už pomalu, pomalu balíme, protože má být teplo, takže to nebalíme v tom největším vedru. Jo. Každopádně ještě to je nahozený. Kubáková plovka plus na dalším prutě dvě kubákové dvacítky. Máčí se to, ale prostě znáte to všichni. Kor tady na tom našem úseku, tady prostě jenom večer, noc, ráno to jezdí, když to jezdí. Přes den mrtvý, takže už od toho vůbec nic nečekám, už by to mohla být opravdu jenom překvapení, prostě za minutu 12 úplně na Wagnera. Ale ještě se vám určitě ozvu z nějakého rozloučení, ukážu vám to jdu v kameře, pokud bude chtít, a pofrčíme domů, no, ale dáme si ještě vědět, ale myslím si, že už to bude bez ryby. Finish z téhle výpravy, to bylo opravdu už vše. Za mnou Tonda. Ahoj. A balíme auta, frčíme domů, jdeme stáhnout pruty, hodina H nastala. Je teda šílený teplo, veď? No, tak už to praží jako. A říkám, Tonda tady byl od pondělka, nějaký ryby nachytal, pak se mu to zastavilo, nic, to nebudeme řešit, uvidíte všechno u Tondy se ve videu. Jo. Já jsem tady byl jenom na víkend. Přišel, vlastně měl jsem nějakého cejna, který mi spadnul u břehu, takže neřeším. Včera v noci se mi prut rozjel na kubákový koule, kapra jste viděli, takže zase za mě výprava docela úspěšná a pofrčíme domů. Takže mějte se pěkně, děkujeme za odběry, za lajky, nezapomeňte na zvoneček, ať nepřijdete o další moje žvásty. Můžete mi podpořit třeba členskou sekci a říkám u dalšího videa, čágo bélo. Ahoj, čau čau.